Ježíš brzy přijde. Chybí pár slov o tomhle něco říct. Víte, pán Ježíš, když se učedníci ptají, pane, když se vrátíš, to je první věc. Mnoho lidí zná jenom to, že pro nějaký Ježíš tam je ukřižována konečná. Bible říká, že Ježíš Kristus nezůstal na tom kříži. On není už na tom kříži. On byl zkříšený a sedí po pravici Boží. A řekl, když se ptali učedníci, pane, když se vrátíš, tak Ježíš mluví mnohé charakteristické rysy, které mluví o době, když se Ježíš znovu vrátí pro svůj lid. A některé ty věci bych vám chtěl říct. Ježíš říká, bude to jako za dnu Sodomy a Gomory, nebo za dnu Noel. Víte, co bylo charakteristické pro tyhle dvě události? Že lidé žili v přepichu, v prosperitě, všeho měli. Všeho měli. Protože na jednom místě, kromě toho, že tam byla homosexualita, Sodomy a Gomory, tak je psáno, že to byl tvůj hřích. Jsi to slepá pícha života. Takže Ježíš charakterizuje tu dobu, když se vrátí, že to bude jako za dnu Noého, nebo za dnu Sodomy a Gomory. A víte, co se v tom čase dělo? Noé byl Bohem vyvolený, aby postavil archu. To není žádná pohádka, i dnešní věci jasně zkoumali rozměry biblické té archy a uznali, že do té archy bylo možné naložit popáru ze všech zvířat, která tehdy byla známa. Noé tuhle archu stavěl, myslím, 120 let se svou rodinou. A mezi těmi 120 lety on vydával všem tomu tehdejšímu světu bez Boha svědectví o tom, že Bůh zatopí svět. Musela to být obrovská víra, protože tehdy je psáno, že ještě neznali déšť, že země byla zavlažována tím, jak se vylévaly řeky. Takže Bůh takhle Noé kázal 120 let o tom, že Bůh zatopí tuhle zemi. A jediný, koho získá, byla jeho rodina. 8 duší celkem se nalodilo s tím zvířecem do té lodi a bylo zachráněno. Zakonulostnost si všichni myslí, že to je nějaká pohádka. Ale dneska mnozí odborníci z geologických průzkumů jasně potvrzují, že tahle planeta byla zatopena. Takže Bible jenom potvrzuje, co je pravda. A dnešní věci, když to zkoumají, tak musí dát k tomu za pravdu. Sodoma a Gomora, tam už bylo to rozhodnutí se pro Boha, otázka jednoho dne. Kdy andělé Boží přišli do Sodomy a Gomory, byla tam homosexualita, zvrácenost, a tyhle andělé řekli Lotovi, vem svou ženu, rodinu, švagry a tak dál, a okamžitě z tohoto města zmiz, neboť Bůh přináší tomuhle místu zkázu. Na to rozhodnutí měli otázku pár hodin. Švagům, kteří si měli vzít dcery Lotovi, se to zdalo bláznostvím a zůstali tam. A je psáno, že milost Boží byla to, že ti anděle vzali Lota a tu rodinu a vyvedli je z toho města a Bůh seslal oheň a síru na to město. Když dneska půjdete na to místo do Izraele, nebo si to vygooglujete na internetu, tam skutečně jsou sírné koule na tom místě, o kterém písmo mluví, že to je Sodoma a Gomora. Takže Lot měl na to rozhodnutí pár hodin. A ta situace, kterou Ježíš mluví o návratu, bude otázka zlomku sekundy. Ty písmo praví, že zatroubí anděl v nebi, zatroubí polnice a pán si bez zlomku vteřiny vezme to, co mu patří. Ta doba je charakterizována ten čas jako zloděj v noci, to znamená nečekaně. Víte, zloděj v noci, nevím jak u vás, ale u mě zloděj nezazvoní, že si mějte vybrat. Prostě přichází pod rouškou tmy, nečekaně, neohlášeně a chce si vzít, co mu nepatří. Takže jestli tohle chrát, že to bude okamžitě hned. A my křesťané, kteří víme v Ježíši Krista, víme, že se tohle naplňuje. Ty doby časy se tak naplňují, že příchod Ježíše Krista je tu, jak se říká, za dveřmi. A mnoho lidí je jim to blázností. Ale my nejsme překvapení.
Protože písmo říkají, takový to bude ten čas poslední, že přijdou posměvači a budou se smát a říkat, kde je ten váš příchod Kristu. A je taky hned odpověď v písmu, že těmhle lidem zůstává skryto, jak Bůh zamýšlí věci o založení světa. Takže Pán Ježíš si přijde dále charakterizuje tu dobu, že se rozmůže nepravost, vychladne láska mnohých, děti se přeproti rodičům a zabije, připraví je o život. Vidíme, že se to děje. Bible říká, že lidé budou mít raději rozkoš než Boha. Sami sebe budou prosazovat. Budou nevděční, nesmířitelní. Vidíme, že to takhle dneska je. Absolutně, jakýkoliv boží hodnoty jsou dnes pohrdány a je vyvyšováno a oslavován hřích. A potom, podle toho ta společnost taky tak vypadá. Krádež se tu nazývá přemístění majetku, vymýšlel se termín jako tunelování a tak dál. Spoustu termínů, který Bůh nazývá ohavnosti hříchem, se nazývá nějakým jiným termínem, aby to bylo přijatelné. Proto, milí posluchači, ber to vážně. Ježíš přichází pro svůj lid. Ve zlomku vteřiny si vezme svůj lid v sobě, a zůstanou tady lidé, kteří ignorovali tu výzvu, tu milost Pána Ježíše Krista, to, jak jsem řekl, že ten čas, kdy Ježíš mohl být tím zastáncem, ignorují. A pak přijde období soužení, o kterém písmo mluví, že bude trvat 7 let. Víte, já jsem pragmatik. Já jako ajťák mám rád fakta. A Bibli jsem přečetl mnohokrát a úžas na tom je, že Bůh mluví o konkrétních věcech. Co se bude dít? Když čtete Bibli, tak vidíte ten scénář, jak se naplňuje před vašima očima. Takže nejsem překvapen na nějakou válku na Ukrajině a dalšími věcmi. Nejsem překvapen tím, když firma Mastercard chce prostě skenovat vaše obličeje a ruky, abyste mohli tímhle způsobem platit. Nejsem tím vůbec překvapen, protože před tisíci lety Bůh nechal zapsat, když se říká Jan, nebo Janovo zjevení, to, že přijde čas antikristu, kdy nikdo si nic nebude moct koupit a prodat, jestliže nebude mít značení na pravé ruce nebo na čele. To znamená, Bůh si vezme svůj lid a nastupuje na scénu antikrist a on si připravuje lidská srdce. Skrze rozmáhání hříchů si Satan připravuje srdce po to, aby potom na scénu mohl přijít antikrist. Antikrist znamená překlu namísto Krista. Tím, že tenhle spadlý svět odmítá skutečného Syna Božího, Pána Ježíše Krista a pohrdá jeho darem milosti na kříži, přijde na scénu falešný masiáš, antikrist. A bude to taková diktatura, že se nebudete stačit divit. Taková diktatura. Nikdo nic nekoupí a neprodá, kdo nepřijme ten systém a cej šelmy. A tady bude potom vládnout nad každým národem, nad každou rasou, nad každým jazykem. Bude to období, písmo říká, že lidé by si přáli zemřít, ale smrt se jim vyhne. Takové boží soudy přijde na ten svět, že zemře třetina lidstva. Já vás nechci strašit, ale nechci pokrytec, který by vám neřekl tyhle skutečnosti. Tak jako když jdete na červenou, nepřemýšlíš nad tím, jestli máš zastavit. Prostě to akceptuješ, že je to lidské nařízení, ale přesto akceptuješ červenou. Protože když ho neakceptuješ, dojde k nehodě. Buď zabiješ sebe, nebo ještě někoho jiného vezmeš sebou. Tak proto akceptujeme dopravní předpisy. Jakýkoliv neakceptujeme dopravní předpisů, nese sebou neblahé následky. A to jsou lidské nařízení a zákony. Co to je boží zákony, kdy Bůh jasně řekl, že zdoužikuje smrt. Proto, milí posluchači, neber ty věci na lehkou váhu, protože dnes je ten den, kdy můžeš být smířen s Bohem. Dnes. Já nevím, jestli tuhle šanci dostaneš zítra. Každý den umírají lidi. Když jsem šel ve městě, kde vidím tam parte, 21 letá holka si to hodila pod vlak u studentky. A mě to ranilo prostě smutkem, protože za to město modlím. A říkám si pořád, musím ještě více se modlit za ty lidi, protože tady jde skutečně o duše lidi. O válku, o duchovní válku, kdy cílem ďábla je vzít vaše duše a strhnout je do pekla a boží toho je, abyste byli zachráněni na věčnost. Takže proto jsme tady, mohli jsme jít na bazénu, mohli jsme dělat cokoliv jiného, ale my víme,
jaká je Boží láska k vám, protože jsme tady a jsme jeho ústy, abyste slyšeli to slovo záchrany. Tu cestu záchrany, už jste to mnohokrát řekl. Vyznáš si ústy Ježíše Krista jako svého pána a uvěříš ve svém srdci, že ho Bůh zkříšil z mrtvých, budeš spasen neboli zachráněn. Jestli budeš ignorovat tuhle zprávu, tak tě může zastihnout ten čas, že jednou budeš stát před Bohem a nebudeš mít výmluvu na to, že jsi slyšel, jak bych zachránil a ignoroval jsi. Pán přichází. Vezme si své, nastupuje antikrist, 7leté období soužení, jaký nebylo osvoření světa. Vyber si, buď jít na svatbu bránku do nebe, nebo stopit do soužení, kde třetina lidstva pomře. Je to jen a jen na tobě. My si vybrali život. Bůh říká, předkládám ti člověče život a smrt. Radím ti dobře, vyber si život. I my tohle stejné radíme tobě. Protože já nemiluji Boha z toho důvodu, že bych měl strach. Mluvilo proto, protože jsem uvěřil jeho lásce a dobrotě. Protože když vidím všechno, co on stvořil, tak vidím, že to je dobré, dokonalé. I když to člověk s tím říchem porušil. Takže ta motivace Boží je, aby člověk žil šťastně. Když všechno stvořil, řekl, hele, je to dobré. Je to dobré prostě. A člověk řekl, Bože, jdi ode mě. Bože, jdi ode mě, já stvořím podle svého. A to, co je kolem nás, je toho důsledky. To je důsledek toho, že lidé říkají pohutí od nás. A to můžeme vyvidět v mnohých oblastech života, kdy lidé říkají, kde byl Bůh. A já říkám, a pustili jste toho Boha do těch životů, pustili jste Boha do škol, pustili jste Boha na tyhle a tyhle instituce, když ho chcete volat teďka z odpovědnosti. Ne, nepustili. Takže nesete ovoce svých cest. Bůh miluje člověka a touží po jeho záchraně. Tohle jsem si zapamatoval. Minimálně tohle, že Bůh tě volá k sobě a neotále. On cenu zaplatil. On z lásky k tobě byl na kříži přibit skrze syna Pána Ježíše Krista. Nikdo z vás podle mě tady není ochoten dát svoje děti za nějaký masový raj. Nikdo. Jestli ano, ať sem přijde, si takového člověka poznat. Ale obávám se, že nikdo. Přesto Bůh tohle udělal pro nás. Dal svého syna za nás, když jsme ho vůbec nehledali, když jsme šli po svých cestách, ignorovali jsme ho, tak Bůh v době, kdy my jsme si šli své volně po svých cestách, dal svého syna za naše hříchy. Bůh tě miluje a chce tě zachránit a jeho touha je, aby s ním byl v království Božím na věčnost. To je volba a rozhodnutí na tobě. A jestli chceš dnes se setkat s Bohem, tak přijď sem a budeme se s tobou modlit, aby Ježíš Kristus skrze Ducha Svatého vstoupil do tvého života. Amen.